Dobrý den, tady StoryLoveMan a já vás vítám u takového jenom stručně velmi rychlého videa. A v tom bude jenom jedna informace, ale která je poměrně důležitá. A bohužel to špatná zpráva, která se týká akce Cihelna. Jak již víte, tak každý rok na tomto kanále vycházely z této akce videa, ale bohužel je tato akce pro tento rok zrušena. Je to z oficiálního zdroje, mají to sami na facebookové stránce, myslím si, že i na internetové, tam jsem se nedíval, ale rozhodně to tam bude. A bohužel je tedy tento rok zrušena. Takže nezbývá nám nic jiného, než se těšit na rok 2021 a na další Cihelnu. Já jen doufám, že nedopadnou takhle i další historické akce, světla nad bunkry by snad svítit měl, a teda ta akce by mít měla. A co bude s Mladějovem Blosdorf, to teda netuším a obávám se, že to ale bude mít podobný dopad, nebo že se stane to stejně co s Cihelnou. Ale nechci síčkovat a budu jenom doufat, že aspoň tahle akce by mohla proběhnout. No nic, tohle je z tohle hodně stručného videa všechno. A příští týden už u normálního videa. Naschledanou.